Vážení diváci, v Blue TV jsme v pořadu Koho si pozvu na kávu. Pozvali hosta, který je spisovatel, novinář, příležitostný herec a také podnikatel. Je to pan Luboš Xaver Veselý. Vítejte. Dobrý den. Pane Veselý, vy jste moderátor, velmi, velmi zkušený, takže já na vás půjdu úplně z ostra. Máme za sebou parlamentní volby, oba jsme je pozorovali ze svých studií a zdálo se, ty poslední parlamentní volby nebyly ani o zdravotnictví, nebyly ani o důchodech, ale byly o různých jiných věcech, například o islámu a o imigraci. Co vy osobně, když vám někdo řekne výstavba mešit v České republice, jaká je vaše první reakce? Povolit nebo zakázat? Až takhle. Víte, já mám obecně pocit, že na to máme málo informací. Já bych s tímto byl opatrný, ale domnívám se, že to je zatím jako prázdná schránka, protože se nic moc mimořádného neděje. Pravděpodobně bych asi k tomu přistupoval stejně, jako kdybychom chtěli stavit křesťanský hotel v muslimském světě, promiňte, kostel, ale nemám na to úplně jasný názor, že bych řekl ano nebo ne. Počkejme, až se věci vyvinou, já se domnívám, že z tohoto mraku pršet nebude. Přesto je spousta občanů, kteří uvěřili tomu, že právě tato hrozba tady je a vzbudilo to tu vlnu, prostě že teda bychom měli se bránit. A právě ta mešita byla určitým symbolem k tomu, jak si zakažme je. Já pokud vím, tak ani ten současný stavební zákon asi neumožňuje, abychom přímo řekli, tento druh staveb nelze stavět. Máte vy nějakou zkušenost s tím stavebním? Se stavebním zákonem vůbec ne, to mě nepotkalo, ale tam asi nejde ale úplně o tu stavbu, o tu podstatu. Protože když to sleduju, jak se debatuje o zákazu propagace islámu a těch věcí s tím souvisejících, tak tam bude ten problém. Nevím, jestli by úředník stavebního úřadu řekl, že tam nesmí být taková nebo maková věž. V tom asi problém nebude. Ale máte pravdu v jedné věci, že to je téma pro lidi. Já si opravdu myslím, že tady netřeba stahovat kalhoty, když broty ještě daleko. Na druhou stranu bych nechtěl žít asi v zemi, kde by byly mešity na každém kroku. Vidím to ve světě, když cestuju. Myslím si, že člověk, když někam přijde, tak má ctít to prostředí. A nechci říkat zákony, kulturu, náboženství, ale ctít to prostředí takové, jaké je. A kdybychom tady zachovali to prostředí, jaké je, i včetně tohoto, tak si myslím, že ty generace, které půjdou daleko po nás, nám poděkují. Takže tento názor asi je velmi jaksi častý v České republice, ale přesto mě asi zajímalo, jak teda vlastně s tím islámem, jak s ním soužít. Protože pokud si čtu statistiky, tak těch vyznavačů islámu nebo lidí, kteří se hlásí k tomuto náboženství, je asi 1,5 až 2 miliardy z těch 7 miliard. Tak kdy a jak se ty lidé promístí natolik, že vlastně si budeme muset zvyknout na to, že existuje toto náboženství, že ho uvidíme někde, když už ne teda ve formě mešity, tak přinejmenším lidí, který budeme potkat. O tom nelze pochybovat, že ta doba nastane. Ostatně stačí jít po ulici a teď jsem byl parkovat auto tady před vaším studiem a za ten kousek, než jsem přišel, tak dvě dámy se bavily rusky, pak jsem si kupoval cigarety u Vietnamce tady v ulici a těsně, než jsem přicházel tady před dveře, tak jsem slyšel arabštinu. To je ve světě a my chceme být světová metropole Praha, takže my se s tím musíme smířit, ale podívejte se, přijedete kamkoliv do světa, do těch velkých měst, tak všude je multikulty. Otázka je, aby se to nějak nevymklo z rukou, takže já jsem s tím smířený, bude to tady, musíme, a nejenom s lidma, kteří vyznávají islám. A jak na to občana asi připravit, protože jste se vrátil z Ameriky, tam to je právě ta multikulturní společnost, a jak teda vlastně českého občana připravit na to, že taková skutečnost nastane, že se jí samozřejmě lze obávat, je potřeba asi nějakým způsobem udělat nějaká opatření, aby třeba, řekněme, jsme si tu svůj národní kulturu uhájili, nicméně ta skutečnost, že bychom se asi měli oplotit a nepustit sem nikoho, kdo má jiné náboženství, taková nikde ve světě není, tak jak to občana teda připravit na tu situaci? Jak připravit občana, nevím, protože já nevěřím na to, že se to dá vysvětlit, to se dá jenom nažít. Ale
Vrátil jsem se včera z Ameriky shodou okolností a viděl jsem tam ještě před 2 nebo 3 dny, vy jste určitě někdy byl v Las Vegas, určitě víte, jak to tam chodí a kdykoliv krásný vstoupíte město. Do hotelu, vlastně vstoupíte do kasína. Kdykoliv. A tam se nám právě, je to pár hodin, stala taková věc, seděli jsme tam v kavárně a přišla do jednoho z těch kasín, tuším, že to bylo v hotelu Stratosféra, zahalená dáma, muslimka, a se zahaleným obličejem, abych teda byl přesný. A byla tam asi minutu. Prostě nekompromisně. Pravidlo je takové, že tam nemůže vstoupit nikdo, pravděpodobně to pravidlo kasína, ne tedy toho města, ne státu. Ale jak to měli rychle vyřešeno? Diskutovali s ní 30 minut. Muž, který ji doprovázel, ještě nějak protestoval, což teda asi neměl dělat, protože v momentě tam těch ochránců nebylo 5, ale 20. A dáma byla venku na to tata. Takže oni si už ve světě umějí s tím poradit. To, že existuje nějaké předměstí Paříže a já nevím, že si s tím nevědí rady v Londýně, myslím, že to je otázka času, ale hlavně nám nic jiného nezbyde. A nepochybně se ta dáma pohybovala vlastně v tom městě, a takže ty občané se asi museli s tou skutečností smířit, že teda prostě ty lidé po ulicích chodí, že chodí nakupovat do obchodů, že chodí, řekněme, možná i do knihovny a podobně. Takže asi ta cesta nějakého drobného uvědomování občana na tu skutečnost by asi vedla k jakési budoucí větší smířlivosti. Obecně si myslím, že lidé, kteří žijí ve velkých městech, všude po světě, tak v sobě nemají ten drill toho, že by jim někdo bral kus jejich vlastní země. Jsou na to zvyklí. Horší to bude v těch menších místech, protože to pozorují i u nás, když se má někde stavit ten tábor sběrný nebo něco, jak občané protestují. Tam se s tím budou srovnávat těžko, ale jak říkám, já na to nejsem odborník, ale když se ptáte, myslím si, můj názor je, že se s tím budeme muset smířit, tak jako jsme se museli smířit už s kdečím. Tím dalším tématem, které vlastně hýbalo volbami poslední parlamentními, bylo referendum, obecné referendum. V podstatě se dá říct, že pokud si někdo vzpomene a řekne, teď je správné udělat referendum, takže bychom jako národ se měli toho referenda zúčastnit. Jaký zase váš názor člověka nadprůměrně zkušeného, protože jste vyspovídal desítky a desítky lidí a máte možnost si teda poskládat střípky z těch vašich rozhovorů. Takže jak s tím referendem nakládat? Ano nebo ne? A pokud ano, tak kdy? Já si především nemyslím, že referendum hýbalo volbami. Já si myslím, že volbami a volební kampaní hýbaly emoce a Andrej Babiš. V podstatě je to můj názor. Referendum bylo jedno z doplňkových témat, které málo koho zajímalo. Myslím, že to byla věc, která žila pouze v médiích. Ono totiž... A strana přímé demokracie, jak si ta předpokládá, že vlastně referendum by mělo být jednou ze součástí jakoby rozhodování. To určitě. Podívejte se, kolik strana přímé demokracie získala procent, kolik lidí vlastně bylo u voleb, kolik lidí nebylo u voleb. A potom, když přijedete kamkoliv, nechci říkat na venkov a do malého města, tak zjistíte, že ty lidi zajímá úplně něco jiného, než si myslíme my, kteří sedíme v médiích. A já si opravdu nemyslím, že to pro lidi bylo velký téma. Nicméně je tady nějaká zastupitelská demokracie. Tak ať nás někdo moudrý zastupuje a někdo, kdo má přístup k informacím, své dva asistenty, jako má poslanec, k rešeršéry a analytiky a ví, co je pro naší zemi nejlepší. No já si neumím představit, že by domovnice z našeho domu měla rozhodovat o tom, jestli budeme vystupovat z Evropské unie. Já být člověkem, který o tom rozhoduje, tak pro mě je referendum opravdu zbytečná instituce. A myslíte si, že je třeba zbytečná i v otázce, řekl bych, zákona o kouření, jestli teda se má nebo nemá v restauracích kouřit? I tam by teda to měl rozhodovat ten parlament, nebo tam už je ta vůle občana taková, jak bych řekl, nebo ta znalost občana taková, že už je schopný se rozhodnout formou referenda? Já myslím, že je spravedlivé, když vůle občana končí
výsledkem parlamentních voleb. A když pomineme to, že občan má kdykoliv právo vyrazit na Václavské náměstí s transparentem, tak tam dává svůj hlas, tam dává svůj mandát a tam prokazuje svoji vůli. A takže občané se rozhodli, že chtějí, aby jejich vůli vykonávaly ty a ty strany, ti a ti poslanci, a těžko to nějak zpochybňovat. Protikuřácký zákon není nic jiného než důsledek toho, kudy kráčí celý svět. A my, kdybychom to stokrát chtěli zvrátit, tak to nikdy nezvrátíme. Problém je, že potom, až se to dostane do těch českých podmínek, tak se vždycky najde u nás někdo, kdo je papežtější než papež. A když jsem ještě včera večer byl v Curychu na letišti, tak je tam překrásná, luxusní, řekl bych velmi kultivovaná kuřárna, dokonce i s dětským koutkem. A to mě zarazilo, tak jsem si říkal, že tady bychom se měli učit. Protikuřácký zákon určitě je v pořádku, v hospodách, v restauracích, kde se podává jídlo, by se kouřit nemělo, ale neměl by být tak prudký, tak militantní, tak fanatický, jako je u nás. Ale my jsme si navolili své zástupce do parlamentu, tak nechť rozhodují. Takže vy jste zastupcem toho systému parlamentní demokracie, jestli občan zvolí poslance a ti jednoznačně. A podívejte se, potvrzujete vlastně tou otázkou to, o čem se bavíme, protože prošel, když už jste zmínil protikuřácký zákon, v té formě jako prošel, v této zemi snad až třetina lidí kouří, jsem včera někde četl na internetu, a podívejte se, kdo ho prosazoval. Prosazovalo sociální demokracie, pan ministr Němeček, pan ministr Ludvík, tuším byli ministry zdravotnictví. No a kolik dostala sociální demokracie procent ve volbách? Neboli byla to jedna z věcí, kterou jí voliči zkrátka sečetli. Takže nechť politici rozhodují. Vážení diváci, na Blue TV v pořadu Koho si pozvu na kávu je naším dnešním hostem pan Luboš Xaver Veselý. S tím vaším přístupem, že teda máme parlamentní demokracii a vlastně ta volba občana by měla skončit volbou těch poslanců, tak jak vlastně do toho zapadá nebo nezapadá ta přímá volba prezidenta a připusťme, že i ta iniciativa některých skupin, která říká, kromě prezidenta bychom možná přímou volbou ještě mohli volit hejtmany, možná i starosty. Tak jak se souladit tento váš postoj teda s tou přímou volbou? Podívejte se, kdo uzákonil přímou volbu prezidenta? Byli to samozřejmě poslanci, byli to senátoři a já si osobně myslím, že to je zbytečné. Kdyby to záleželo na mě, tak já bych přímou volbu prezidenta nevolil, byť jsem z těch, kteří drželi palce Miloši Zemanovi, a ten by zvolen nebyl, kdyby pravděpodobně nebyla přímá volba prezidenta. Tak to je možná ten protipol nebo rozpor. Ale já se osobně domnívám, že to bylo zbytečné, ale když už tady je, tak nechť volíme. Proč ne? A s tou další hlubší teda prohlubování toho systému přímé volby, takže jít na úroveň hejtmanů, to znamená jednotlivých krajů, anebo teda říct prezident a dost. No spolehíme se na to, že moudré hlavy rozhodnou, řeknu na úvod. Za sebe říkám, že ve chvíli, kdy by taková věc uzákoněná byla, já bych těm volbám šel. Já bych si volil svého hejtmana, pakliže by to tak bylo. A šel bych ke každým volbám, ale považuji to v této chvíli za zbytečné. Zeptám se na další téma, to je školství. Školství je také významné téma a vlastně během parlamentních voleb jsou dokonce i strany, které jsou postaveny jenom za účelem prosazování určité změny ve školství. Vy jste osobně spíše zastánce školství, řekněme to středoškolské a vysokoškolské, aby bylo zadarmo, anebo tam má být nějaká placená účast občana, mladého studenta na jeho vzdělávacím systému? Zase ptáte se občana, který ty věci zná z novin a občas o tom mluví s některým z politiků. A nejsem na to odborník, ale já se domnívám,
že ten systém, kdy je jakési státní školství nebo placené státem a vedle toho existuje nějaké soukromé školství, je v pořádku. Otázka je, jestli ten systém, který teď je nastolený a který používá to naše školství, je v pořádku, protože jsem zrovna dneska vedl debatu s člověkem, kterému je 25 let a vlastní svoje gymnázium a má ještě nějaké další dvě školy a ten velmi dobře vysvětluje, že celý ten školský systém je od začátku špatně nastaven. A já jsem o tom mnohokrát přemýšlel, tak já nevím, kolikrát vy jste v životě, a také jste chodil na základní školu, kolikrát jste potřeboval sčítat obsah čtverců nad oběma odvěsnami. A ono už ve světě je to jinak. Ty děcka si vybírají z předměty, co je baví, říkají si, co budou dělat v životě, zatímco nás ještě učili, určitě i vás, z poučky, data, z paměti. A vlastně jsme to v životě nikdy nepoužili. To školství, tak jak já ho vnímám, je zkostnatělé, nefunkční, nepružné. A samozřejmě pro spoustu těch dětí i talent zabíjející. Vy jste tady zmínil toho nadaného studenta, který si vlastně tak doslova koupil svůj vlastní školu a já znám vlastně teda z okolí svého taky studenta, který vlastně prodal e-shop za několik desítek milionů korun a ještě nebyl plnoletý teda a tak vlastně zaměstnal svého tatínka, koupil si bílého Mercedesa, jezdil ty jednání, a aby ten tatínek vůbec tomu dodal tu důstojnost, protože se s ním nikdo nechtěl bavit, protože mu ještě nebylo těch 18 let, ale prostě už nějakým způsobem byl takhle podnikatelsky aktivní a tehdy jsem si vzpomněla, tuším, to byl Bill Gates, který v prvním ročníku univerzity říkal, teď se podívejte vy dva, co sedíte v lavici, jeden na druhýho, tak jako každý z vás tady bude úspěšný, prostě budete mít velkou výplatu, ale byl to druhý ročník a říkal, ale ty, co vám budou ty výplatní pásky vypisovat, ty už tady nejsou mezi váma, ty odešli v prvním ročníku, protože ten talent je hnal někam dál. Ale to je asi spíš menšinová záležitost, je otázka, zda to školství, které generuje 1000 právníků za rok a 800 knihovníků za rok, ale jenom 70 pokryvačů, jestli vlastně plní tu společenskou stránku věci, aby pokrývalo potřeby té společnosti. Jestli by nemělo být skutečně to, aby jak si třeba i tím placením toho školného, tak řekněme na řezníka můžu jít studovat zadarmo, a pokud si studovat nějaké exotické věci, tak abych si tam třeba musel připlácet aspoň částečně, jak si, protože ta společenská upotřebitelnost potom v tom hospodaření té země nižší. Rozumím, tak to mícháme několik věcí dohromady. Určitě podpora řemesel, a čemu všemu říkáme řemesla, že, tak ta je samozřejmě důležitá, protože, jak říkáte velmi správně, tak řemesla upadají. A mně se teď líbilo, že někde v médiích, někdo z těch zasvěcených říkal, chtělo by to zase takzvané mistrovské zkoušky, ten na ta řemesla. Ale je to pravda, když má někdo sen, že chce být pilotem Airbusu A380, tak pak se nemůže divit, že za svoje studium dá 1,5 milionu. Ale to všechno asi ta doba umí řešit. Ve chvíli, kdy ten talent člověk má, objeví ho v sobě a umí ho prodat, to ještě je důležitá okolnost, tak určitě najde někoho, kdo mu s tím pomůže. Protože jsem třeba slyšel, že ty velké letecké společnosti už si vyhlížejí takto mladé a těm vlastně za to, že u nich budou x let sloužit, tak takhle drahé studium zaplatí. Takže ono to placené studium má zase dva úhly. Tak může to být dítě bohatého podnikatele, kterému rodiče platí studium a hlavně, aby vystudoval nějakou školu, nějak, což se děje, a nebo taková ta klasická placená škola na ty prestižní místa a ti lidé už předem vědí, že se někde uplatní. Takže já do toho nechci mluvit, já to jenom tak sleduju z povzdálí a zvenku. Bohužel si myslím, že u nás se nepodařily ty věci nastavit, ale podívejme se na životnost ministru školství. Tuším, že rok a půl je průměrná životnost. A tak co od toho potom lze očekávat? A já nevím, jestli se o některém z těch ministrů školství za posledních 10 let dá říct, že to byl ten kvalitní, ten dobrý ministr školství. Popravdě já si umím představit mladého Václava Klause a kdyby to záleželo na mě, tak já bych mu tu šanci dal.
Já teď jenom nevím, jestli z té vaší otázky dostatečně vyzněl ten váš názor. Takže platit nebo neplatit za školství? Jak co? Takže principiálně platit, ale jenom v určitých segmentech? Určitě platit, protože, ale za určitých podmínek. Podívejte se, vy jste nepochybně sledoval celou kauzu o tom, jak lékaři odcházeli do zahraničí. Před pár lety to bylo velmi aktuální. A to přece musí každého naštvat, že naše společnost nechá lékaře vystudovat na státní škole a místo, aby tedy on v uvozovkách potom sloužil lidu, tak jde vydělávat peníze do Rakouska nebo do Německa. Takže zase chce to nějaký systém, aby toto fungovalo dobře, ale určitě si nemyslím, že by to mělo být zadarmo. Zeptám vás jako pacienta. Chodíte se léčit do Česka nebo se jezdíte léčit do zahraničí? No já se samozřejmě léčím v Česku, když se potřebuji léčit, ale já se zaplať pánbu moc léčit nepotřebuji. A jste spokojen s tou kvalitou lékařské péče? Určitě ano. Tady je podle mě výborná kvalita lékařské péče. Alespoň nevím, jestli zase nežijeme v uzavřené Praze, kde můžeme jít na Homolku, můžeme jít do IKEMu, kde víme, že je všechno na výborné úrovni. Nevím, jak je to v Břeclavi, nevím, jak je to v Domažlicích, ale slyším to velmi často, že ta naše zdravotní péče je, když ne lepší, tak srovnatelná s tím, co mají v Německu, ve Švýcarsku, v Americe. Vážení diváci, na Blue TV v pořadu Koho si pozvu na kávu je naším dnešním hostem pan Xaver Veselý. Vy jste spisovatel, napsal jste už 4 knihy. Jedna ta kniha byla vlastně o těch lidech, kteří byli odsouzeni za nějaký trestný čin, tuším, že vraždy. A pak těch několik knih bylo spíše politických. A sám říkáte, jezdím do Ameriky a podobně. Tak při tom sepisování knih o těch politických kauzách jste slyšel spoustu názorů. Setkal jste se s lidmi, kteří měli možnost třeba i spolu utvářet tu Evropskou unii nebo věci, které se kolem ní vytvářely. Jaký je teda váš pohled člověka, který poznává lidi, které se pohybují na vrcholu té politiky? Vy byste byl pro to, abychom se více integrovali do Evropské unie, abychom přijali euro, nebo jste spíše zastáncem opačně, držme se koruny, zuby, nechty, dokud to ještě jde, než nám to někdo nařídí? No, já se jenom promítám tu otázku od začátku, abych něco neopomněl. Já jsem napsal, myslím, 9 knížek, mám pocit. 9? Ale nejsem si tím jistý, myslím, že 8 nebo 9. S těmi odsouzenými jsem napsal 2, Doživotí a Jak se vraždí v Čechách. A tím bych možná začal, protože tam jsou ty opravdové příběhy. Tam je ta hrůza a ta realita v nejsyrovější podobě. Které knížky byly politické? No, napsal jsem... U paní Paroubkové? Ano, 120 otázek pro Jiřího Paroubka, nebo 150 otázek pro Jiřího Paroubka v době, kdy byl premiérem, což byla výborná zkušenost, protože, a až mě překvapil Paroubek, já jsem si tenkrát dal podmínku, že žádnou otázku neodmítne a na všechny odpověděl, a on to dodržel, to je tak jako, ale že to byla knížka k volbám, tak to nebudeme skrývat, že to byla součást jeho předvolební kampaně. Napsal jsem knížku Jak se těží miliardy, což si myslím, že je poctivě a korektně zpracovaný příběh Mostecké uhelné. Napsal jsem Politické kauzy, o tom asi mluvíte, což je ta knížka směřující k politice, a to jsem napsal ty nejzásadnější kauzy tak, aby se blížily pravdě, a myslím, že se to docela tam podařilo, a aby nebyly zapomenuty, protože pravda najdeme všechno na internetu, ale pořád si říkám, až se jednou pan Gates nebo kdo špatně vyspě, vytáhne to z zásuvky celý ten internet, tak budeme rádi, že jsou tady ty tištěné knihy. Připravuju Politické kauzy 2, myslím, že na to dojde. Napsal jsem knížku Moje Las Vegas, což je moje nejmilejší, a vy se ptáte, jestli se integrovat do Evropy. Já se cítím být Evropanem a zase nemělo by se to přehánět, zachoval bych si tvář, ale myslím si, že to je nevyhnutelné, že aby
Evropa vystupovala, nechci říct úplně jako jeden muž. To bych chtěl, byť vím, že se toho bude těžko dosahovat. A trošku mám za zlé, když politikům, kteří naznačují, že by se mělo z Evropy vystupovat, my jsme v jiné situaci, než je Velká Británie, to je potřeba si přiznat. A já bych chtěl, abychom my Češi zůstali Čechy a abychom přitom byli Evropany. Ono totiž, se na to jinak díváme tady v Praze a v Brně a v Ostravě a potom ono stačí diskutovat s někým, koho potkáte v Curychu na letišti anebo na GFK nebo kdekoliv, což je trošku dál, tak oni, víte, teď jsem zažil v Las Vegas debatu s taxikářem, který se ptal, odkud jsme. A my jsme mu říkali, že z Prahy. A on říkal, no to je bezvadný, to já znám, to je kousek od Athén. Takže je třeba vnímat ten český pohled, ale nezapomínat na ten pohled zvenku. Já jsem tu otázku skválně trošku zkombinoval, protože psát knihy, to asi v dnešní době v České republice není o tom na tom vydělat miliony. To je spíš prostě o tom, že člověk tu touhu a potřebu vyjádřit se má. A ta vaše profese, prostě toho komentátora, moderátora, to je vaše řemeslo. A já si prostě myslím, že ten člověk, který dokáže napsat 9 knih, omlouvám se, že jsem ten počet předtím snížil, tak vlastně už má dostatečně nažito, napozorováno, aby vlastně už ten jeho pohled byl jakoby dál než jako k té hranici. Tak proto jsem ty otázky takhle právě zkombinoval a jestli mi tu odpověď teda jste schopný vyslovit, tak jestli se mi správně porozumí, jak říkáte, ano, zůstajme Češi, ale buďme součástí, hrdou součástí té Evropské unie, to znamená ne někým, kdo se krčí na okraji, ale prostě tím, kdo se jaksi hrdě hlásí k tomu, klidně že tak. Je připraven teda nějakou funkci v té Evropské unii odpracovat. Tak to bych toto klidně podepsal. Já bych chtěl být v Evropě. Už proto, abych, když přijdu do té Ameriky, tak abych, já jsem Evropan, vnímejte mě jako sobě rovného. A ono to bude trvat ještě dlouho, než na to dojde, víte. Pane Veselý, kdybych vám měl dát tu poslední otázku, to znamená, co teď bude dále, tak kdybyste možná se vyjádřil v obou těch rovinách, to znamená, máme od vás očekávat nějaké další knihy a druhá ta otázka je ta profesní, to znamená, jaké další pořady, jaké další osobnosti asi hodláte v těch svých pořadech přizvat ke spolupráci. Víte, tak to je, to víte dobře, to je dennodenní mravenčí práce a každé médium je živý organismus, takže vlastně ještě dneska večer nevíme, co bude zítra ráno, co se stane, koho budeme zvát do pořadu, s kým si budeme povídat. Doufám, že se nestane nic mimořádného, čeho bychom se měli bát, to za prvé. Do budoucna bych strašně rád zůstal tam, kde jsem. To znamená v internetové televizi a na Frekvenci 1, kde jsem už 16 let, protože se za rozhlasovým mikrofonem cítím nejlíp. A já, když slyším o sobě, že jsem spisovatel, tak se vždycky stydím. A já nejsem spisovatel, já jsem ten, kdo možná píše knížky, ale spisovatel je člověk, který umí literaturu a umí se s tím mazlit. A to je asi věc, kterou já úplně neumím, nebo tak nemohu říct. Byť patří mezi ty šťastné autory, jejichž knížky se prodávají dobře. Tak to je radost. A přemýšlím velmi zásadně o tom, že bych vystoupil na chvíli z toho vlaku mediálního a třeba se podílel na některých veřejných věcech. Přímo jako placený politik? Tak nevím, jestli placený, protože já nevím, jak je placený politik a to není ten směr toho uvažování. Já se živím docela obstojně, ale... Tak opačně, tak na jakou funkci byste pomýšlel v té politice? No samozřejmě na prezidenta, ale na to ještě dostatek času. Myslím si, že bych byl dobrý zastupitel třeba Prahy 5 nebo magistrátu. A
přinejmenším v tom, že bych uměl některé věci pojmenovat, a jestli na to dojde, ještě v této chvíli nevím, protože nabídky, které jsem tímto směrem dostal, se mi zatím jevily jako nepřijatelné. Ale až přijde nějaká přijatelná, tak o tom budu uvažovat velmi, velmi intenzivně. Tak já bych vám rád jménem svým, ale věřím, že i jménem diváků Blue TV, kteří sledují pořád Koho si pozvu na kávu, já bych vám chtěl popřát, ať v těch všech rovinách, to znamená v té rovině spisovatelské, autora knih, ať se vám daří, ať v té rovině moderátorské, ať oplýváte překrásnými nápady, které tady ještě nebyly a zaujmou nové diváky, a samozřejmě v té části politické, tak vám přeju, abyste si dobře vybral tu partaj, do které vstoupíte, aby ta partaj nesklamala vaše očekávání, aby vám dala dostatek prostoru k tomu, abyste se projevil tak, jak opravdu jste. No, já bych určitě do žádné partaje nevstupoval, ale to, že o tom vážně přemýšlím, to je pravda. Vážení diváci, naším dnešním hostem v pořadu Blue TV, v pořadu Koho si pozvu na kávu, byl pan Xaver Veselý. Pokud budete mít nějaké další otázky, tak prosím do komentářů je napište. My požádáme pana Veselého, aby na ně odpověděl. A pokud byste měli nějaké tipy na nějaké další hosty, které bychom si k nám do pořadu Koho si pozvu na kávu měli pozvat, tak to přivítáme a dané hosty oslovíme. Vám všem přeju krásný den. Děkuju, pane Veselý. Na shledanou. Díky.